David Poliak po vítězném zápase ve druhém kole na turnaji v Milovicích proti Rakušákovi Diara. Bylo to 7-6, 6-2. Davide, jak bys si zhodnotil svůj zápas? No tak, zhodnotím ho kladně, že samozřejmě, protože jsem vyhrál a tím pádem to beru pozitivně. V prvním setu, jako to bylo v tiebreaku, takže rozhodlo pár míčků a v druhém setu jsem měl převahu. Co se tam stalo v tom prvním setu? Měl jsi tam break napřed a prohrál jsi servis, tak co jsi tam udělal? Klasicky jsem ho nepotvrdil, když jsem ho breakl, takže mi hned udělal re-break zpátky, no a pak jsme šli do tiebreaku. No. Ale tiebreak si úspěšně zvládl, tak co tam rozhodlo v tiebreaku? No, v tom tiebreaku rozhodlo asi to, že jsem měl 0-2 a on zkazil poměrně jednoduchý forehand a pak jsem začal hrát dobře a už jsem to držel až do konce utkání. A druhý set, tam si ho hned dvakrát breakl na úvodu, tak jak ses tam cítil? Tam už jsem se cítil dobře, už jsem věřil, že to dohraju a šel mi první servis, jsem měl dneska 72%, takže už jsem se mohl opřít o servis, dobře jsem celkem returnoval, bylo to v pohodě. V tom druhém setu na konci si tam dělal pár takových blbostí, pár jednoručáků, tak proč si to dělal, Davide? Tak nevím, jako nějaké blbosti, já prostě hraju stejně za jakoukoliv stavu, samozřejmě to ke mně patří, to je jako moje hra, že občas vyčaruju nějaký nesmysly, občas to vyjde, občas to nevyjde. Zkoušel si tam twinner mezi nohama, povedl se ti, nepovedl se ti? Povedl se mi, ale výměnu jsem prohrál, takže... A proč jsi prohrál? To už ani nevím, zahrál lépe potom, no nevím. Byl jsi moc pomalej. Tak děkuju ti za rozhovor, gratuluju ti a zítra hodně štěstí. Děkuju.